Megahit, který atakuje první příčky hitparád po celém světě, cenzoři v Malajsii zakázali. Historicky nejúspěšnější skladbu na internetu ovšem dokážou v některých zemích i využít. Například venezuelský prezident, proti kterému se v ulicích země protestuje, skladbu Despacito bez vědomí autorů používá na svých shromážděních. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído. Ač je píseň celosvětově úspěšná, v Malajsii ji například v televizi a rádiu neuslyšíte. Tam je zakázaná a státní instituce ji považují za pornografickou. Despacito nebude vysílán státními vysílacími stanicemi, protože jsme obdrželi veřejné stížnosti. Upravenou verzi použil i venezuelský prezident Nicolás Maduro. Proti jehož snaze získat neomezenou moc se v ulicích země už týdny protestuje. Mám z ostatních verzí své písně radost. Nikdy bych ale nesouhlasil s tím, aby ji někdo takhle zneužil k politickým účelům. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Videoklip, který je na internetu od ledna, má už skoro 3 miliardy shlédnutí. Překonal tak i legendární Gangnam Style, který se ke stejnému číslu dopracoval až po 5 letech. Despacito napsal Portorikánec Luis Fonsi. To, jak Despacito v posledních 6 měsících získalo na oblibě, je neuvěřitelné překvapení. My jsme tenhle song objevili v podstatě na začátku února v urugvajské hitparádě, kde to byla jednička. Cítili jsme ten potenciál, tak jsme ho nasadili k nám. Třeba zajímavost je, že my jsme tuhletu pecku tady u nás v Čechách hráli mnohem dřív, než třeba v Severní Americe. Písnička vyvolává protichůdné reakce a na internetu lze najít i její parodie. Despacito, co to sakra zpívá, je výše burrito. Možná je to český, jen já mám připito. Sní to jako kot, ale nesedí mi to. Název Despacito znamená v překladu pomalu a odkazuje prý na techniku svádění, kterou údajně Fonsi s úspěchem používá. V jedné z verzí písničky si s autory zaspíval i Justin Bieber. Michal Čoudek, Televize Nova.